antidepresiva a jiné drogy. Dnes si budeme povídat o příčinách, které jsou všude kolem nás vidět, ale vidět nechceme. Proč tolik lidí bere antidepresiva? Proč se mladí lidé vrhají na drogy? Proč se hulí tráva? Proč se tolik chlastá? Proč se pije tolik kafíčka? Proč si zaneřádujeme naše fyzická těla chemickými látkami, které nám udělají krátkodobou radost, ale z dlouhodobého hlediska nám spíše škodí a zblblnou nás natolik, že člověk pak neví, či je. Já jsem se nad tímhletím tématem zamýšlel už mnohokrát a paradoxně jsem se zamýšlel vždycky, když jsem byl hodně nakropený, protože já jsem se těm drogám taky trošku věnoval, hlavně becherovce, alkohol, nevím, jestli to znáte. A vždycky, když se člověk takhle jako opojí a má radost, najednou má radost a všechno dává smysl a všechno je úžasný, tak v ten moment je ten život krásný, dává to smysl a člověk má radost. A myslím, že v dnešní době nám schází právě tato vzácná esence, bez které se žít nedá. Radost a smysl. Ono se to totiž propojuje. Pokud máme smysl života a víme, proč jsme tady a jsme na cestě, která nás baví, když ten život je plnohodnotný, tak máme radost automaticky. A nemusí to být taková ta rada, že skáčeme jako tenisák 5 metrů vysoko a já říkám, máme úsměv od ucha k uchu, aby to všichni viděli. Většinou ta radost životní je taková tichá, taková příjemná, je nám najednou dobře, ráno se zbudíme, máme chuť něco dělat, projeví se aktivitou, tvůrčí činností. Pokud ale ta radost není a my jsme takzvaně v prdeli, tak myslím, že to poznáme na každým a málo kdo se dokáže ve smutku, v neštěstí a v depresích přetvařovat natolik, že to nepoznáme. Myslím, že každý člověk pozná toho druhého, když se nachází v nepříjemným psychickým a duchovním rozpoložení. To poznáme. Deprese, na první pohled vidět, že ten člověk kouká, je celý vyřízený, zničený. Ale jak to, že dnešní doba, která je v podstatě dokonalá svým způsobem, všichni se máme dobře, všichni máme střechu nad hlavou, máme co jíst, málo kdo je existenčně na tom tak špatně, aby si nemohl dovolit jídlo, anebo aby si nemohl dovolit někde bydlet, většina z nás jezdí autem, prostě luxus, žijeme si jako prasata v žitě a přitom máme psychické nebo i duchovní problémy. Spousta lidí bere, jak já říkám, bobule, antidepresiva, léky, které nám umožní najednou být šťastný aspoň chviličku. A ta chvilička, když pomine, tak si zobneme další bobuly a zase jsme šťastní a je nám na chviličku fajn. A když jsem si takhle říkal po ty opici, jo, ono totiž, to, ty drogy mají takovej ten zajímavý postup. Nejdřív nás vyženou někam do radosti, do euforie, do chemického štěstí, chviličku se tam detelíme a pak najednou padáme a ten alkohol vytváří takový stav, nevím, jestli si to zažil, vědecky se tomu říká opice. A právě v tom stavu, když se člověk ráno probudil s kocovinou a má bolest hlavy a opici, jsem si říkal, proč vlastně chlastám, proč to dělám, proč beru ty drogy. Protože alkohol je regulérní droga, to všechno, co se začíná stávat látkou, na který jsme závislí a bez který nedokážeme žít, i kafe může být samozřejmě drogou. A v těchto stavech jsem si říkal, no to je strašný, viď. Pak jsem to začal nějak rozebírat a myslím, že to rozebírat všichni můžeme, když nám je zle po tom úžasném stavu. Najednou jsem si uvědomil, že no jo, já vlastně nevím, proč tady žiju. Jaký to má smysl? Proč tady jsem? Co je moje poslání? Co je moje práce? Co mě naplní? A vlastně ta naše společnost tržní, k čemu vede? A myslím, že každý člověk má v sobě určitý program, který nás vede k zamýšlení se nad smyslem života. A naše společnost, naše tržní společnost nám dává velice minimální odpovědi na to, proč žijeme, jaký má život smysl, proč se tolik honíme, jak pracovat s takovýma stavama, které přichází, jako je třeba stáří nebo smrt. Myslím, že v dnešní době nám naše společnost nedává žádný vysvětlení, co smrt je, jak se na ní připravit,
nejsme smíření s ničím jiným než s blahobytným životem, který prostě chceme užívat všema doušky a užívat si tak dlouho, dokovat to jenom jde. Jsme zvyklí prát, aby nám bylo dobře, abychom my měli radost. Můžu říct několik případů, příkladů ze života, co jsem zažil, kamarády, kteří se dali na cestu antidepresiv, drog. Mám kamaráda, který se, už mu je přes 50 a bojí se, celý život se bojí smrti. Jde kolem funebrácké auto a on se chytne za srdce a simuluje infarkt anebo podobné nemoci, tak do nemocnice tam zjistí, že srdce je v pořádku. Má panickou hrůzu ze smrti a možná, že to vyplývá z toho, že vyrostl za komunistů v tom ideologickém systému, který nebyl až tak materiálně založený jako dneska, ale byl to základ pro materialismus. To znamená, žijeme tady, hmota, duše neexistuje, to všechno jsou výmysly a pokud máme tenhle ten základ a nemáme vysvětlení, co je život a co je smrt a jestli nějaká duše existuje nebo neexistuje, tak se bojíme smrti jako čert kříže. A myslím, že všichni lidé, kteří žijou tímhletím způsobem a třeba takový ty miliardáři a veliký boháči, podívejte se, jak ve stáří jsou posraný. Jo? Oni mají spoustu peněz, firmy, moc a najednou jim takhle začíná ten obličej se vraštit, tady je pícha, tady je bolí a zjišťují, že všechen ten majetek je jim na hovno, protože stejně umřou. Nemají také ty základní informace, jak vypadá smrt a většina z nich se nedokáže se smrti smířit, takže vzniká panika a pak samozřejmě v té panice jdeme k doktorovi a doktor nám dá bobule. Antidepresiva, který má se léčit všechny psychické problémy, aniž bychom dostali vysvětlení, proč se tohle děje, proč se rodíme, proč umíráme, jaký má život smysl. Myslím, že ta zásadní věc, která člověka zajímá možná nejvíc ze všeho, jaký má člověk na světě smysl, jaký tohle všechno má poslání, tak ta naše dokonalá společnost není schopna na tuhletu zásadní otázku vůbec odpovědět. No a každý se samozřejmě v tom pláce, jako, jak to jde a když nenajdeme odpovědi, tak často sáhneme po nějakých drogách, po antidepresivách a ten můj kamarád se už smrti nebojí. On se usmívá takhle. On se usmívá od rána do večera, takhle kouká, je hodnej. Ale už neví, kde je, jestli sedí v autě, nebo sedí v křesle, nebo kde, co se děje. Tyhle ty léky nás můžou totiž připravit o reálný pohled na svět. Ono to jde velice nenápadně. Je nám fajn, je to super, ale najednou začínáme mít skleněný oči, začínáme povídat, aniž bychom věděli, co. Je nám konstantně fajn, aniž bychom si uvědomovali, že žijeme. Mám kamaráda, který je lékař a on říká, že víš, co je doktoru na antidepresivech, to by člověk nezvládl tu práci, jak lidi po vás chtějí, abyste je uzdravoval a doktor pomalu ani neví, jaký nemoci ty lidi mají, protože z prvního oka se ta diagnoza nedá poznat a myslím, že ta naše medicína se víc tváří, že ví a přitom ví prd. Já jsem byl třeba dneska s našimi dětičkama u doktora, celou on zkašlali a byli na různých vyšetřeních a zjistili, že jsou naprosto zdravé. A prostě oni nevidí, nemají rentgenový oči doktoři, ale my, pacienti, chceme, abychom dostali diagnózu a lék, aby jsme se uzdravili. No a když to nejde, tak jsme na doktory třeba i občas drsní a hlavně jim posíláme takovou energii víry, že nám musí pomoct, že jsou to ty bohové v bílých pláštích. No a ono to je někdy hodně náročný i pro ty doktory a taky nemají sami vysvětlení, proč jsme tady, proč ta smrt tady je, přitom jsou často a častěji s ní než obyčejný člověk. Takže si myslím, že třeba takový lékaři mají větší nárok být v prdeli, mít deprese a mají možnost mít i antidepresiva, když si je předepíšou, můžou je žrát mnohem víc a mnohem častěji než normální člověk, který musí k tomu doktorovi zajít. Takže antidepresiva je v dnešní době velice moderní záležitost. A možná bychom se divili, kdo všechno žere bobule. Myslím, že to začíná politikama a přes hvězdy televizní a hudební a prostě spousta lidí žere bobule domění, že to je zázračná pilulka, která nás vysvobodí od přemýšlení. Ale přemýšlení, to je naše přirozenost, kterou máme v životě naprogramovanou. Bez přemýšlení se žít nedá. A pokud si vememe nějakou chemickou látku, která nám zastře náš rozum
abychom nepřemýšleli, tak nám sice může být dobře, ale ta naše lidská duše, ta naše přirozenost je naprogramovaná i tak, abychom řešili. A když nám ta chemie trošičku zastře rozum, tak o to víc a o to drsnější bude probuzení, když přijde to řešení. Nechceme řešit partnerské problémy, nechceme řešit ty problémy s normálním životem, že je všechno na hlavu, že žereme nezdravý potraviny, že politici kradou, že si lžeme do očí, že nefungují vztahy, partnerství, že dětičky se k nám chovají špatně. Tohle všechno nebudeme řešit, ale budeme. Až nám dojdou pilulky, až nám dojdou antidepresiva, tak se najednou probudíme do veliké kocoviny, kdy nás bude hlava bolet a my nebudeme chtít řešit, ale budeme muset, protože jinak se nehneme z místa. A myslím, že dnešní doba tím, že nedává zásadní informace ohledně poslání, ohledně duchovního rozvoje člověka a dostaneme do korytka jenom nažrat žrádla, to znamená, jenom si naplníme bachor, tím pádem máme prázdnou hlavu a ta prázdná hlava je hladová, potřebuje informace a když je nedostane, tak začne blbnout. A pro mladí lidi, kteří nemají žádný informační vedení, prostě nevědí, proč jsme tady a vidí, jak se rodiče honí a že jsou z toho jenom prachy a že ty prachy jsou vlastně, dá se říct, záležitosti, která spoustu lidí kazí k tomu, aby lhali, aby podváděli, aby se chovali jako prasata, tak ty mladí lidi často s tím nechtí mít společného, chtí utéct. Kam můžou utéct? Za komunistů byly aspoň pionýrské domy, mládeže, kde prostě se jim věnovali nějaký pedagogové a vedli v kroužkách nějaké činnosti. Dneska tohle není. Dneska může mladý člověk jít na ulici a tam ho osloví nějaký takový týpek a řekne, hele, nechceš si koupit nějakou bobuli? Už nabízí nějaký prášky, už nabízí nějaký drogy, spousta mladých lidí na to skočí a takhle se stává ze spoustu zvídavých mladých lidí veťák. A těch veťáků je čím dál víc. A nemůže za to nikdo jiný, než naše společnost, která nedává vysvětlení ani nám, ani mladým lidem, proč jsme tady, jak se chovat, co je morálka, jak nalézt štěstí v sobě, jak udělat radost ostatním. My se snažíme jenom brát, rabovat a rvát všechno sami pro sebe a pak se divíme, že ta společnost má takovéto výplody, takovéto produkty, to znamená zlomeného nešťastného člověka, který je ale nucený se chovat velice slušně a veselé a předstírat radost. Mladí lidi to nedovedou a proto často sklouzávají k drogám, k tvrdým drogám, k chemii, která jim tu radost udělá obrovskou a rodiče jsou pak z toho nešťastní, protože viděli, jak jejich syn třeba vyrůstal a jak byl úžasně chytrý a inteligentní a jak byl bystrý a najednou se z ní stal feťák, který krade a zajímají ho jenom drogy. Ale tohle je výsledek naší výchovy, kdy se nezajímáme o normální život, nezajímáme se o to, jaký to má smysl a duchovno jako takové nám uprdele. Já vnímám duchovno jako velice důležitou potravu, která nám vysvětluje, proč tady jsme a ten krátký život, který tady máme na té zemi, obohacuje o vědění, chápání a přináší nám radost bez toho, aniž bychom brali nějaký antidepresiva a drogy. A myslím, že takovou tu nejkvalitnější drogou, která nás nemůže nikdy zblbnout, je život samotný. Pokud začneme život přijímat a začneme se koukat otevřenýma očima a používat selský rozum, pokud se nebudeme bát se ozvat a ukázat světu, jak přemýšlíme, pokud se nebudeme bát vzepřít tomu stádu, v kterým se momentálně nacházíme, tak můžeme najít cestu života, která nás bez jakýchkoliv antidepresiv a bez jakýchkoliv drog může udělat šťastnými. A pokud dokážeme být šťastní sami za sebe, tak ono to je nakažlivý. Když vidíte šťastného člověka, tak se ptáte, jak to, že je šťastný a příkladem můžeme udělat šťastné lidi kolem sebe, šťastné ty, který máme rádi a vlastní příklad, když ukážeme světu štěstí, přirozené štěstí, bez jakýchkoliv drog, může být nakažlivý a může pomoct a otevřít oči ostatním, kteří štěstí hledají jinde než v sobě.